Ahoj všichni, takže mám pro vás další video, dneska to bude outfitový video a tyhle outfitový videa pro vás budu na svém kanálu dělat v budoucnosti, takže mě sledujte. Tak jo, takže začala bych od čepice, tuhle beranici mám z HMK a doporučuji všem, jako když máte nějaký špatný vlasový den, tak se hodí, akorát vám budou všichni šahat na vlasy, takže na to se připravte, teda na vlasy, na tu beranici, takže na to se připravte. Tak, potom mám koženou bundičku, teda není z pravý kůže, ale prostě bundičku z New Yorku. To je taková jakože v motorkářském stylu. A to už mám díl, to mám tak půl roku. Pod tím mám svetr s rolákem z HMK, hořčicové barvě. A ten je teďka ze slev, takže pokud se vám líbí, tak ho tam ještě možná najdete. Pod tím mám černý tílko a to je z HMK, ale černý tílko to najdete úplně všude, takže to je asi jedno. Legíny tyhle konkrétně jsem si přivezla z Austrálie, ale to je asi tak jedno, protože černý legíny najdete všude. A boty, ty jsou z pravý kůže a ty jsou z rezerv. A ty mám asi tak 2 měsíce. A potom mám tašku a tu mám z eBay a ta stála asi tak $30. Takže tak. A nemám žádný šperky nebo tak, mám jenom hodinky a ty mám Casio a ty jsou taky z eBay a ty stály asi taky $30, stejně jako ta taška. A pokud by to někoho zajímalo, jakože někdy to lidi zajímá, tak mám lak na nehty od Rimmel a ty nehty jsou moje. Tak jo, takže to je asi všechno a těším se na vás v dalším videu. Ahoj!